Takže teda já definitivně zahajuji dnešní schůzku, vlastně poslední před prázdninama. No a jako jediný a tím pádem nejdůležitější přednášející dnes bude Lubor Lejček z Aktuary Davis Kosmonautiky. Vzhledem k tomu, že jsme to poslední době dělali docela hodně, tak jsme zvědaví, jak se toho Luboru dne. Tak jo, předávám slovo. Jsem si řekl, že do těch prázdní to uděláme do těch 3 měsíců, abych to neodkládal jako minule. Takže je to tak za ten duben až červen kosmonautice. Takže, ale jak vidíte, ještě dám jeden obrázek, až jsme skončili minule někdy před koncem března a ještě se stala zajímavá věc, protože ta sonda Rosetta se přiblížila tomu jádru té komety, na který se taky vysadil ten modul File. A protože se přiblížila příliš blízko, tak se stalo to, že do čidel orientační se dostal trochu prach, čili sondu to zmáklo. Naštěstí se to všechno podařilo odstranit, ale sonda se teď drží trošku v bezpečnější vzdálenosti. Vidíte, že jak se přiblížuje to jádro ke slunci, tak už začíná se vliv sluneční energie projevovat. No a tak se teď dostáváme tedy na začátek dubna, kde těch startů zase nebylo tolik. No, vlastně tady mám ukazovátko. No, startoval Dragon, to znamená pak Ariane a pak znovu startoval Falcon, tedy Dragon byl na Falconu, další Falcon startoval hned poté. No a pak startoval ten nešťastný Progress. Tak se na to podívejme. Ale ještě předtím se zmíním tady raketa Delta 2. Všichni znají, protože ta se vyvíjí už hrozně dlouho, už zbývá poslední exemplář. To znamená, teď je otázka, buď se najde vhodná mise, anebo půjde do muzea. Jenom bych možná připomněl, máš raketa Delta, to jsem vlastně sledoval již od mládí, jak se vyvíjela. Asi si možná vzpomínáte, začalo to vlastně jaksi balistickou raketou středního doletu Thor firmy McDonnell Douglas a to se postupně relativně osvědčovalo, takže ji kombinovali s různými horními stupni, například Agena, Able nebo Delta. Ta poslední, to znamená Thor Delta, se pak jako vyvíjela až získala po mnoha variantách těchto štíhlých parků s přidané ještě motory. Možná, že bych ještě připomněl i ty firmy, které ji provozovaly, vyráběly, se tak jako měnily. Naposled skončila ta firmy Boeing. Firma Boeing, jenom podotknu, je takový otesánek, který napřed koupil, kromě teda výroby raket Delta 2 a nyní ještě Delta 4 si ji koupil taky, když zanikla firma Hughes, tak koupil výrobu družic, což je divize Boeingu, Boeing Satellite System. No a také si tehdy ještě koupil firmu Rocketdyne, která vyráběla třeba i pro tohle ten první stupeň raketové motory. Firma Rocketdyne tak taky ta putovala, protože tu taky koupil Boeing, ale pak se jí zbavil, prodal jí firmě Pratt & Whitney a firma Pratt & Whitney jí předala, nebo prostě jí pustila a teď se spojila s firmou Aerojet. No, takže uvidíme, jestli uvidíme tento exemplář, teda to je archivní závěr, to není teda ta Delta úplně poslední, tak tu uvidíme třeba v muzeu. Víte, kosmická turistika nedá spát taky v řadě provozovatelů. Jiná firma Blue Origin, která mimochodem patří tomu majiteli firmy Amazon, ten si vymyslel takovýto bachlatý modul s kabinou. Co je na téhle raketě zajímavé, že na prvním stupni je poháněla kyslíkovodíkové motory, kde teda vidíme tenhle ten BO, to je Blue Origin 3, který je kyslíkovodíkový, což mě překvapilo, že pro kosmickou turistiku
jak si se rozhodla ta firma dělat relativně náročný pohon, protože kryogenní pohonné látky, jak obecně známo, mohou být náročné na obsluhu. Je zajímavé, co tam bohužel není vidět, ale mám to tady napsané, tak to přečtu, že má tento motor regulovaný tah mezi 490 kN až na 90 kN. Myslím, že protože pointa je v tom, že chtějí vynést prostě tu raketu, pak se oddělí ta kabina s tou, ten stupeň se zbytkem paliva se škrcený by měl přistát jaksi k kolmu na zemi, no, což chvíli potrvá, než se stane. Jenom bych chtěl podotknout, že stejná firma dělá variantu tohoto motoru, takzvanou BO4, která bude fungovat na kapalný kyslík a kapalný metán. No. Jakmile firma Space Technologies, jak prostě raketa Falcon je vlastně velkým konkurentem současných raket typu Delta 4, Atlas 5. To z toho u té Delta 4 to je celkem jasný, protože to funguje na kapalný kyslík vodní, to je vždycky dost drahý. Proto se používá jenom ve výjimečných případech firma ULA, to znamená konsorcium Boeingu a Lockheed Martin, ty prostě provozují teda obě rakety, to znamená ty Delta 4 a Atlas 5. Tak vlastně pro většinu užitečného zatížení používají rakety Atlas 5. Problém, jak jsem říkal, ty Delta 4, že je to dost drahý, ale bohužel ten Atlas 5 má dvě nevýhody. Je taky drahý, jak už jsem tady jednou říkal. Jeden let stojí $150 milionů, zatímco Falcon se nabízí no pod 100. Takže je vidět, že je to značná konkurence a tyhle ty firmy na to se rozhodly reagovat. Reagovat tak, že si vymysleli, že budou vytvořit novou raketu na zvanou Vulcan, která je vlastně možná rozšířením té rakety Atlas 5. No. Atlas 5 používá motory ruské, které jsou výborné, ale bohužel jejich vada je, že jsou ruské a není vyloučeno, že by mohlo být embargo, i když zatím tomu tak nenastalo. Proto se rozhodlo, že se prostě nahradí tyhle ty tento dvoukomorový motor na Atlasu 5 dvěma motory na ten kapalný kyslík a kapalný metan, který vyvíjí ta firma Blue Origin. Oni se jsou jejich součet dával o něco větší tah. No, protože Falcon bude jaksi vícenásobně použitelný v budoucnu, tak se samozřejmě i tento trend tady projevil tím, že věci nechtějí zachránit první stupeň, ale dělají to, že odhodí tyhle ty motory, ten celý motorový blok, což je naznačeno zde. Když už vypočtovám tento motoroj, vlastně mi to připomíná ty původní Atlasy, kdy se taky odhazovaly z váhových důvodů ty postranní dva motory ze tří kdysi. Tak tento motorový blok se odhodí, nafoukne se štít, který samozřejmě to nezabrzdí úplně, ale trochu zbrzdí, pak se otevře padák. A na padáku to bude přistávat. No a na padáku, jak to přistává, tak přiletí helikoptéra, zachytí ten návratový blok, stejně jako se to kdysi dělalo u těch družic Discovery. Korona. No, zkoušelo se to a tak. To znamená, má to tu výhodu, že to nepadne třeba do moře, tenhle ten blok, aby se tam nedostala slaná voda. Jak jsem kdysi už taky říkal, když je to kyslíko-metanový motor, tak to má tu výhodu pro
vícenásobné použití, že jaksi není potřeba vyčistit celý ten systém chlazení a tak dále motoru od prostě, jo, když se spaluje petrolej, tak tam přece jenom zůstanou nějaký zbytky z toho petroleje, který se usazují na stěny, protože to tady odpadá. No, když to vyzkouší, jak se to přidá novému stupni. Teď ještě problém je v tom, na tom horním stupni, ten je tady naznačený, ten bude mít dva. Jo, tady teda se vracím ještě zpátky k tomu prvnímu stupni, který bude mít ještě eventuálně až 6 urychlovacích stupňů postane připojeným. No, takže jak už jsem říkal, je toto BE, motor BE4, ne BO. Ten další horní stupeň, ten má, ten, zde se uvažují ještě motory buď BE3 adaptovaný na vakuum, případně RL10, případně ještě od té firmy X-Core, která taky vyvíjí motory pro ty raketové letonky. Problém s motorem RL10, který vítá na Atlasech, je ten, že jsou děsně drahý. Používají, nebo zatím používali ještě tu technologii z konce 60. let, kdy se spousta věcí dělá ručně a to různě stojí. Mám pocit, že jeden motor je jít asi za 30 milionů dolarů. Teďkom začal létat na těch Atlasech nový motor, vylepšená varianta, tak nevím, jestli vylepšili technologicky, a ten by měl být potom univerzální pro ty rakety i Delta. Čili s tím jsou raketou Vulkan, ta by měla už snad za několik let, no já říkám kdy přesně, protože víte, jak to s tím vývojem, která by měla nahradit jak ty Delty 4, tak ty Atlasy. Ono, z těch Delt 4 by zůstala jenom Delta 4 Heavy, protože ta je schopná vynášet těžké náklady a tam jako ta nelétá tak často a prostě ten náklad to letectvo Spojených států zaplatí, že jo, tu raketu není problém. No a ten Atlas bude nahražen potom tohle s tou univerzální raketou Vulkan. Tak se máme na co těšit. No, teď se teda dostáváme k tomu vlastně startu prvnímu v dubnu. To byl Falcon z dopravní lodi Dragon, jo, to tady vidíte, zase není Dragon číslo 6, která doletěla k kosmické stanici. Mezitím se ovšem zkoušelo opět přistání na přistávací plošině. Zde vidíme záběr, jak to pěkně, jak si ten stupeň míří na přistávací plošinu. Nicméně tam byla přece jenom ještě nějaká boční nevykompenzovaná rychlost. Tady vidíte mimochodem, jak se ten stupeň, který mimochodem má také aerodynamické prvky, který kombinuje s jaksi orientačními motory, snaží kompenzovat. Tady máme záběr takový, tady vidíte, to jsou rozstavené ty nožky a stupeň takhle smíří trošku šikmo na tu plošinu. No a bohužel to nepodařilo ustabilizovat a ten stupeň díky té boční rychlosti přece jenom padl na tu plošinu a začal hořet. No tak se to podaří třeba příště. Mezitím Dragon 6 doletěl ke stanici a byl tady zachycen jak jako vždy úspěšně. No, 28.4. není vidět, startoval protest M27M. Který šel, jaksi po oddělení začaly být problémy, po oddělení teda lodi Progress začaly být problémy, protože se nepodařilo ustabilizovat. No a pak vyšetřovací komise, ono to startovalo na Sojuzu 2 a
jedna upravovali jaksi tenhle ten horní stupeň. A v té oficiální zprávě, kterou se dala používá jaksi dost pro mě matných frází, se říká, že prostě díky úpravám došlo při oddělování k jakýmsi vibracím, které způsobily, no já si to vysvětluji, takže prostě ten stupeň narazil do toho progresu. Protože Američani samozřejmě prozradili, že jaksi na dráze je dost trosek, znamená určitě do sebe ty asi prostě se nevypul čas nějaký manévací, nebo prostě narazí a to je vždycky katastrofa, když do sebe dvě tělesa narazí, protože došlo k fatálnímu poškození a už se s tím vůbec nedalo nic dělat. A ten progres zůstal na takový ty záchytní dráze, která nebyla příliš stabilní a za pár dní prostě celý schořel. Ale myslím, že to není jaksi velká závada, protože zanedlouho startoval, no ale tomu se ještě vrátím, pak dalším startem byla start dvou družic na rakety Ariane 5, to byly družice Thor a Sikra, to jsou komunikační norská a už jsem zapomněl čí další družice. Zapatří Francii, to je vlastně družice komunikační NATO pro vojenské a vládní komunikace. Tady máme záběry z příprav, start. Teď už startuje Ariane 5 celkem spolehlivě. No, znovu se dostáváme k té hře. Je všechny přepár, kterou jsem ukazoval s těma a ty motory, ty BE3, čili firma Blue Origin z Texasu má takovýto startovní komplex, které budou teda skákat na hranici vesmíru v této rakety jako smršní turisté. To znamená, jak jsem říkal, původní motor BE3 vynesl do výšky 91 km. Kabina pak jako přistála a tak se zkoušelo motorové přistání stupně, ale z toho jsem žádný fotografii nenašel, ale možná, že jsem špatně hledal. Nedopadlo to dobře. Ale to tady říkám, že se nezdaří. Jako, to je náročná operace a chvíli to potrvá. Jak jsem říkal, patří to ten Blue Origin tomu miliardáři Bezosovi, co funguje s tím Amazonkom. Tak, 34. jenom na připomínku. Dlouhou dobu fungovala kolem Merkuru firma Messenger, sonda Messenger, která sfilmovala povrch Merkuru dost podrobně. Tady dávám jenom takový záběr. Upřímně řečeno, když bych viděl ten snímek, tak samozřejmě nepoznám, že je to Merkur, tak si to klidně bych si to splet s povrchem nějakého jiného měsíce, třeba kolem Saturnu. To vypadá dost podobně. Čili budeme mít povrch Merkuru velice dobře zmapovat. A dostáváme se do května. Tady vidíme tohle české družice, to je jeden stál. To je star OTV-4, to znamená ten orbital test vehicle, čtvrtý let. No a má tady takovýhle CubeSaty. Tady bych jenom podotknul, nebo by se o ní dalo říct, ale spíš jsem se zaměřil na tenhle ten flight size, nebo světelná plachetnice společnosti Planetary Society, která až to to ještě teda tam odstartovala tyhle dvě družice na Ariane, myslím. No. Jak víte, při jedna z transportních lodí dovezla na kosmickou stanici kávová astronauty, takže
tady je kávka, je při takovém reklamním snímku, jak pijí kávu ze speciální nádobky, aby se to jako si nerozlilo po celé kabině. A to je ten italské, oni tomu říkají IS espresso, speciálním kávovaru, takže to je jenom pro zajímavost. No, pak se schylovalo přípravu, poněvadž Dragon bude i pilotované verzi, tak se zkoušel základní systém, protože to jsou ty rakety na přistávací lodi, oni fungují i jako, můžou se použít buď jako záchranné, nebo i při přistání. Tady ty motory jsou kapalinový, který jako vidíme tady na té zkoušce vpravo. No, takže tady je schéma, jak to mělo fungovat, čili ten systém to měl vynést nebo motorově z toho určité výšky, které tady přečtou. Pak se odhodí takový ten modul servisní, který padá do moře a kabina přistává na padácích. Jak to vypadalo v reálu, je vidět na pár snímcích. Čili start vypadaly se impozantně, jako kdyby šlo o raketu. Tady už vidíme odhození toho makety servisního modulu, vytažení stabilizační padáky, pak vytahli tři padáky a přistávalo to do moře velice blízko pobřeží. No, jak jsem říkal, start důležitý, nebo první vlastně start, to OTV-4, tady vidíme umístěvání pod aerodynamický kryt. Tady jenom pro zajímavost uvidíte, že ten aerodynamický kryt, když je takhle rozložený na ty dvě půlky, tak je, protože aby byl lehký, tak samozřejmě nedrží dobře tu pevnost, tak jako náhodou nebo neprasklo, tak to mají vyzkoušený těmito nosníky. No pak, když se to spojí, tak to samozřejmě má vlastní strukturální pevnost. No, tady vidíme už celý zadekovaný ten raketoplán OTV. Odkryt, který si vynáší na tu verzi Atlas 5, to má 5 metrů průměr dostupně. No, tady vidíme archivní záběr z přípravy tohohle z toho OTV. Tentokrát, jako většinou při těch předchozích letech, se o tom vůbec nic neřeklo, co bude dělat tady tentokrát. Tentokrát jako řekli dvě věc, jednak tam NASA umístila svůj blok z materiálu, které jejich vlastnosti se mají studovat po expozici v kosmickém, dlouhodobém kosmickém prostoru. Pán se tak řekl, že by tak 200 dnů tam ten raketoplán mohl vydržet. No a další věc je, že se tam namontoval jontový Xenonový manévrovací motor, který je určený pro družice, vojenské družice, to je komunikační AE, které jako tu, oni už vlastně jedna tahle družice s tím motorem podobným letěla, takže asi jak si zkouší novou variantu. Mě by právě zajímalo, tady mám jeden snímek z přistání, už jsem ho tady ukazoval. Vidíte, tady je motor, jak by bylo. Ona tenhle ten raketopán má tak zhruba těch 5 tun, stejně jako ta komunikační družice. Nevím, kam ten motor, ale šikovný by bylo ho přijat tady prostě na tu zadní část. Jestli ano nebo ne, tak uvidíme, až přistanou. Tak uvidíme, jestli tam dají tenhle ten záběr. Mimochodem tady ještě se vracím k tomuhle tomu snímku, tady vidí tady velký potrubí, který zřejmě odvádí zbytek pohonné látky. A pak jsou tady další kabely. Tady mimochodem asi nevidíte ještě takový drát, který vede ještě někam jinam. Bych řekl, že jeden z těch kabelů je prostě potrubí, který přivádí
nějaký stlačený plynč a vytlačován do zbytku těch pochných látek. Druhý kabel, to bude určitě elektřina, poněvadž musí přitom nějak napájet. Tady je ještě snímek na druhou stranu, tady vidíte, že tady tenhle ta tlustý potrubí vede někam do tohohle z toho zařízení, který zřejmě zbývá ty zbytky a ty menší kabely se vedou někam. Jsem tady možná nějaký generátor. Já myslím, že ta bílá hadice tlustá, že to je spíš ventilace, že to je prostě chlazení toho interiéru, to jak to pán při přistání lidí má hodně jako ohřátou tu teplnou ochranou a že to spíš jako chlazení vzduchem zemí. Já právě nevím. To jako... no, protože takhle byly chlazeny i burany, že jo, ty přistání museli být hnedka napojeny na ventilaci, protože měli jenom hliníkovou konstrukci a ta prostě nebyla chlazená. No tady to má konstrukci uhlíkový pláten, že jo, ta po něco víc vydrží, ale jako přesně to jsem nevypátral, takže mě to zajímá. Prostě třeba máte pravdu. No, nevím, jak jako o tom motoru samotným to mě taky zajímalo, ale jako blížší informace, tak to bylo nevím, jenom si říkám, že by mohli číkovně přidělaný prostě vzadu a používat se vlastně při těch manévrech případných, protože jak říkám, má stejnou hmotnost jako ta družice spojová, tak proč ne? Ale ono to může být ten jenkový motor klidně i na jednom prostoru, když ten... To je těžiště, jasně, ale když to jde jako skrz těžiště, ten vektor toho tahnu, tak v tom vyspíruje to jednočko. Samozřejmě. Jenom jako ještě, když se vrátím tady zpátky, jo, no tak jako s tím těžištěm je to zajímavý, protože pořád nemůžu odhadnout tenhle ten motor. On mi přijde, že jako šoupnutý vedle. Ne, tam je místo pro dva. No, to je pravda, máš původní verze ukazovala, že tam budou dva motory. No, proč je tam jenom jeden, nevím. Stačí. A možná, že je výkyvnej, takže do toho těžiště se tak nějak jako dostane. No to by člověk, jako kdyby byl u toho, tak to jako vidí víc, než z těch snímků jsem jako víc nevykoumal a bohužel asi. No. OTV, který se budeme věnovat, až se třeba přistane, tak tady je takový náhledový pohled na západ slunce na Marsu, kdy fotografovala ta laboratoř, co tam pojíždí. Takže člověk jako to ukazuje, protože je zvyklý na to, že Mars vypadá tak jako do červená, když to tady to máme šedivý, jestli to ovšem není. Prostě jenom... Ne, je to reálně, zapady jsou do modra. No dobře. Na Zemi jistě, samozřejmě. Je to, ne, na Mars. Právě, že na Zemi jsou západy do červená, kvůli atmosféře, kvůli složení atmosféry, ale na Marsu přes den je atmosféra žluto-oranžová, kvůli tomu jemnému prachu, a ten právě při západu dělá naopak modrý západ, takový modrošedý nádech. Tak asi to je. Tak dobře. No, kdyby se stařili tento star protonu, tak bychom měli ještě jednu další družici puštěnou v roce v květnu roku, leč tomu tak nenastalo a na třetí stupni došlo zase. Takhle, já to tady mám ještě z dob, kdy původně nebylo úplně jasný, co bylo tou závadou. Takže tady píšu závadu orientačního motoru. Verze oficiálnější a pozdější tvrdí, že se zjistilo, že na třetím stupni byla už z doby konstrukce nějaká zapomenutá vada, která se projevuje tedy občas tím, že se dostane do rezonance rotujících řídel toho čerpadla s konstrukcí a
trošku spadne z toho, ale tvrdí se, že tato závada vlastně způsobuje už kdysi dřív nějakou podobnou ztrátu téhle rakety a tehdy se na to nepřišlo. Nebyla tam náhodou dokonce problém, že byl špatně zvolený materiál nebo něčeho, co se dostalo do té rezonance? Ano, tak zase detailně jsem to nečetl. To materiál, že kdyby vydržel, no tak tu rezonanci vydrží, ale prostě nevím, co se pak jako rozpadlo. No, ty rezonance jsou nebezpečný a nemusí odejít přímo řídel, ale může samozřejmě. To pak může odejít cokoliv. No tak přišli na to snad, tak příště se to již nestane. Zřejmě to záleží prostě na nějakých podmínkách, proč se k tomu došlo. No, tady máme ještě jeden takový závěr z obslužní věže na ten proton. No, tady je teda start, zase náladový start rakety Atlas 5 s tím mini raketoplánem. A tím jde se nějaký obsaty. Tak, teď se ještě dostanu zpátky. Jsem začal k tomu, k té sluneční plachetnici. No, samozřejmě ta družice CubeSat, to je tři jednotky, nebo je prostě tři ty. CubeSaty tam měli složenou tuhle tu plachtu. Teď já možná najdu. A i jakou měla plochu. 32 metrů. Jestli si to... No, jestli jsem to napsal dobře. Jo, já jsem si napsal 31, no, tak jsem to si napsal přesně. No, ta byla složená ze čtyř dílů a hlavní úkol nebyl, že by s touhle plachetnicí někam odletěli, protože jsou na nízký dráze, ale zkoušelo se hlavně i rozvíjení. Ze začátku se zdálo, že se to nepovede, protože se na chvíli ztratilo spojení, asi dvakrát se ztratilo spojení, tak se nakonec, když se to podařilo obnovit to spojení, tak se rozhodlo, že se bude plachta rozvíjet už po 19 dnech a ne po 28 pro jistotu. Takže se tvrdí, že se to podařilo, aspoň možná, že tady mám i záběr, ale nevím, kde ho mám, no. Možná, že ho mám tady. V každém případě ovšem, jako tím pádem, jak se rozvinula ta plachta, tak začala družice klesat a už na dráze není, už myslím. Zhořela. No, další věc, co se dělala na kosmické stanici, je, že se tento modul, který je na kraji modulu přesouval na jiný spodací úzel, to zvládli z toho důvodu, aby až tam budou lítat ty nový kosmický americký lodě, tak aby bylo prostě volno tomu připojování, čili to byla jako vlastně taková největší poslední době rekonfigurace toho, té kosmické stanice. No, takže jak jsem říkal, v květnu poslední start byl zase start rakety Ariane, to už se tak opakuje pořád stejně. Doufám, že jsem tam nedal dvakrát stejně obrázek. A ono to vypadá hodně podobně. Čili to je ten Direct TV, jo, to tu není napsáno, já tady čtu, to je ten Direct TV a Sky Mexico. No, tady znovu ještě se vracím k tomu jádru komety, protože ze vzdálenosti 8 km, to bylo v listopadu 2014, čili to už je dost dlouho, ale to teď, jak se tady si všimněte, jsou nějaký, to vypadá ještě jako led s zmrzlým nějakým sivkým materiálem, ale to totiž klame. To klame takhle na těch snímcích. Ale jsou to prostě bizarní skály. No a dostáváme se na června. To je vlastně už teď. Byly tady dva ruské starty. I Kosmos 5 a 6, to jsou tedy průzkumné
družice v optické oblasti, ten kosmos 2505. To je poslední družice typu kobalt. Poslední družice typu kobalt, to je v podstatě dneska již zastará družice, protože odhazuje ouzdra s exponovaným filmem přistávací, čili to už se dneska nepoužívá. Zatímco ten kosmos 2506, to už je moderní průzkumná družice, která dělá digitální snímky. Jmenuje se typu Persona 1. Je to vlastně třetí exemplář typu Persona 1, až ten první, ten spadnul při nevzdačném startu, druhý funguje dodnes, třetí tam vyslali teď a je zajímavý taky tím, že on je teda na heliosynchronní dráze samozřejmě, čili relativně nízký, ale pomocí laserového komunikátoru vysílá ty obrázky na družici na geostacionární dráze a z tý se to pak vysílá na Zem, čili taková modernizace již poslední doby. No, ale 1.6. mě zaujal snímek z hluku hvězd, který je ve vzdálenosti z hlediska vesmíru nepatrný jenom 25 000 světelných let. To je, prosím vás, směrem do středu naší galaxie Mléčné dráhy, to znamená souhvězdí Střelce, ale prostě hvězdokupa. Je to zase snímek Hubbleova kosmického teleskopu. Jak víte, tady v centru naší, naštěstí pro nás dost daleko, je tam velká černá díra, která protože tam je jako dost velká výměna energií a můžeme být rádi, že jsme tak jako zakotveni na kraji Mléčné dráhy v takovém klidnějším přístavu. Pokud si ho trošku zničíme. Takže to mě jenom tak zaujalo. Tady je ten kosmos 2505 startoval s Plesecku raketou Soyuz 1-2A. A to už se zdařilo, to znamená, vidíte ten problém, který tam byl při tom startu s tím progresem, se zřejmě podařilo snadno. To se podařilo upravit celkem rychle, až ten start následoval brzy. Tak, 8.6. to se zase zkoušelo takové návratové těleso pro říčí atmosféry typu Marsu. To už jednou jsme tady o tom mluvili. Já radši ukážu další obrázek, kde je, myslím, schéma. Čili vidíte, to těleso se vynese balónem někam do výšky asi 30 km a do dalších 50 zapne se, posklodí se to, tohle těleso zapne se, motor ho vynese asi do teď nevím, do kolika, asi možná 80, nevím, když si nevymýšlel. Tam pak, jako, když motor se vypne, tak se on tam je teda aerodynamický štít tepelný, ale ještě se trošku okolo nafoukne, aby jako si byla větší jako plocha dělá. Zkouší se to právě v téhle výšce, aby se simulovala ta atmosféra třeba na tom Marsu. No a pak, jak se otevře padák a měl by to přistát na padáku, padák se otvírá při rychlosti dvou machů. Čili ještě se vrátím zpátky, čili heliem plněný balón, teda tady mám napsáno, do 36 km vynesl tuhle tu záležitost. Naopak se zapálil motor, což je vidět z kamery, která ho sledoval. A tady je takový nejasný obrázek, jak se měl rozvinout padák a jeden se roztrhl. Takže to se úplně nepovedlo. Takže tady mám vlastně 54 km, takže to je přesná hodnota, kterou jsem před chvílí zase zapomněl. Takže to se sice padák se roztrhl, ale jako celkem NASA nebyla nespokojená s výsledkem. Zkoušky ještě se bude pokračovat samozřejmě. A teprve tady vidíte, mám záběr z toho flight sailu,
na tu plachtu, která se takhle rozvíjela, což je taky potvrzení, že vlastně se ten experiment tak jako podařil. No, tady tohle ten obrázek jenom je k informaci, že jak jde, bude se vyvíjet Ariane 6. Stát jako chce, aby to vyvíjeli soukromí společnosti, proto se zbavil státem vlastněných akcí týhletské společnosti Ariane Space a předal to nějakým týhletské společnosti Airbus Launcher. To znamená, že ta Ariane 6 bude teda vyvíjena. Zřejmě je to podobná situace, jako je to s tím Falconem, aby to prostě soukromí vyvíjeli. No, tady je jenom porovnání Ariane 5 a tady máme teda Ariane 6, která bude vypadat zhruba takto. Urychlovacími stupni, dvěma nebo čtyřmi, podle toho, kolik se chce vynést. Takže se budeme těšit na další nové rakety. 11.6. přistála a Italka s dalšími kosmonauty. Tady záběr v momentě, kdy je ta přistávací loď Sajus těsně nad zemí. Tady vidíte, jak jako vypadá pěkně ohořelé. Člověk si říká, že to vydrželo. No, tady je ještě další takový globálnější z větší vzdálenosti toho jádra komety Rosetta. To tady mám, protože vlastně jak se kometa přibližuje, tak se jako ona rotuje, tak samozřejmě ten přistávací modul Philae byl někde zapad prostě do stínu, jak víte, a přerušilo se s ním spojení na nějakou dobu. Tady mám napsáno na 211 dní. No, jak se jako ta jádro komety, a oni to říkali, specialisti, posouvalo, tak jako začal být osvětlený a probudil se trochu k životu, takže získali přes sondu Rosettu telemetrii, která ukazovala, že to celkem nějak ten modul přežil dobře, takže zatím z něho dostávají různá data, ale nepřistoupilo se ještě k vrtání. Mám pocit, jak jsem zaslechl. No, tady tenhle ten snímek, to je, jak jsem tady poznamenal, snímek měsíce Dion, pořízený sondou Cassini. Oni ty povrchy měsíce vypadají podobně. Tady je zajímavý, že se vzdálenosti prolítával jenom 1000 kilometrů od povrchu, ale neříkám, že tenhle snímek je z téhle nejkratší vzdálenosti, protože mají ještě lepší snímky, které zatím neukázali. Ale jenom je zajímavé to, že se ukázalo, že jsou tam velké kaňóny a zase led. Tyhle ty všechny měsíce mají spoustu ledů. No, teď už se dostáváme vlastně do včerejška, do ranních hodin. Tohle je příprava rakety Vega s družicí Sentinel-2A, to je od organizace ESA. Tahle ta družice je pro dálkový průzkum Země, která prostě sleduje, nebo bude, pardon, až je teprve chvíli na dráze, od startu a vlastně zhruba ve 4 hodiny našeho času, včera ráno. No a tvrdí se, že tu družici dostala na tu správnou heliosynchronní dráhu ten dálkový průzkum. Ona nemá moc velký rozlišení, ona má rozlišení tak 10 metrů, podle toho, podle spektrální oblasti až 60 metrů. Její úkolem je sledovat třeba takový problémy jako růst měst, nebo vysušování planety, kácení lesů, že jo, zejména třeba Amazonky. Takže má prostě sloužit k těmto čelům. Tady máme pohled na start. Tady je obrázek samozřejmě, jak vypadá ta
druší se Sentinel. No, tím jsem, zapomněl jsem ještě vlastně, byl jeden start a to jsem ovšem ho tam zmiňoval, to byl ten pak jako včera kolem 4. hodiny odpoledne to startoval ten Kosmos 2505-6, o kterém jsem se už zmínil na začátku a teď se vlastně, ač to jsou všechny zatím starty v tomhle měsíci, a teď se pojádáme trochu do budoucna, blízké budoucnosti, to je 14.7. Má prolítnout jako konečně, tady jsem zapomněl sami, no. Kolem systému Pluta, tady vidíte, že ten systém Pluta Charon byl sledován kosmickým teleskopem, který jako objevil ještě tyhle tři měsíce. První byly mimochodem ještě další objevený, ten Nix a Hydra. Jako právě pomenovali Nix a Hydra, aby začínali na N a H, protože sonda se jmenuje New Horizon. No, taková drobnostka. No, tady je představa o tom, co tam jako uvidíme. Asi z těch snímků teleskopu prostě udělali jakési asi schémata toho, co budeme, ale tak samozřejmě jako zajímavější ne z Hubbleova teleskopu, ale to, co sonda vidí. Sonda samozřejmě jaksi to sleduje svojí navigační kamerou z toho důvodu, aby taky si trošku eventuálně upřesnila pozici, ale tady víte z 5. 8. 12. 13. 18. června. Tady vidíte, jak se to otáčí, tak vidíte jako tu hemisféru, která je sonda otočená, ale to je ta opačná, kterou při průletu sonda neuvidí. Zatím teda nejsou snímky nic moc, já počítám, že budou samozřejmě lepší. Tohle to je kamera s velkým zorným polem, aby jako samozřejmě tu planetu tam zachytla. Jinak jako se tvrdí, že ty měsíce se tam jako nejsou kulatý, tak jako dochází těch možná i chaotickému pohybu. Ale to všechno bude jistě ve zprávě detailní po průletu. No vidíte, a tím jsem vlastně vyčerpal to málo, co jsem měl za ty tři měsíce připraveno.